Strana 40, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte úlohy obměnou zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak jdeme číst. 44 housenek se rozhodlo, že zákeřně napadne a zničí pětnic netušících hlávek salátu. Bojový plán. Na každou hlávku salátu zaútočí stejný, co největší počet housenek, zbylé housenky se vrhnou na nedalekou kedlubnu. Zajímavá slovní úloha. Máme vypočítat, kolik housenek obsadilo každou hlávku salátu a kolik housenek zautočilo na kedlubnu. Tak tohle je potřeba si nejdříve udělat zápis. Takže této bojové akce se účastnilo housenek 44, se, nek 44. Tak, útočili na salát, a teď bylo 5. Takže salátu, salátu 5. A potom ještě zbytek na kedlubnu. Takže na ked. Já si myslím, že tohle je asi to nejdůležitější. Vezmeme si pravítko, potrhneme si to, ale pro lepší názornost bychom se mohli podívat sem. Tady už jsem si předpřipravil před 44 koleček, jako 44 housenek. No a mají útočit na 1, 2, 3, 4 pět salátů a zbytek zautočí na kedlubnu. Tak, jdeme si ukázat, jak mohli útočit. Takže, tady ta zautočila, takhle zautočila, takhle zautočila, tady ta třeba takhle zautočila, takhle. Takže teďka zautočila na každou hlavku salátu jedna housenka. Ale to ještě může útočit ostatní. Má útočit největší počet. Takže druhá housenka na každou hlávku salátu. To ještě málo. Ještě můžeme. Třetí housenka. Taky ještě můžeme. Ještě můžeme pokračovat. Čtvrtou housenku. Tak. Tak. Tak už máme na každé hlávce salátu čtyři housenky a ještě jich tady číhá, takže ještě můžeme rozdělovat páté housenky útočí. Pátá housenka. Tak, to je ještě málo. Šestá. Šestá housenka na každý. Salát. Tak, ještě takhle. Tak, a teďka sedmá housenka. Na každý salát musím zaútočit. Tak a stejným co největším počtem. Ještě, ještě tady mám dostatečný počet housenek. Takže to byla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 8 sem, 8 sem, 8 sem, 8 sem a ještě 8 sem. A tady mě zbyly a to už mě na všechny hlávky nedá. Takže Osm, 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 No a ten zbytek. Tahle ta zautočí na kedlubnu. Tahle ta zautočí na kedlubnu. Tahle ta útočí na kedlubnu. A tahle. Takže tyhle ty čtyři. Doufám, že jsem zautočili na kedlubnu. Bezva. Vracíme se do slovní úlohy. No a budeme počítat. Tak my jsme si to znázornili, takže teď to hezky vypočítáme. Takže jak to bylo? 44, ještě zapnou tušku, housenek se vrhlo na 5 salátů. Nejbližší nižší násobek 40, děleno 5 rovná se 8, to jsme tam zjistili. No ale pozor, zbytek, 44 minus 40 rovná se 4, anebo 40 a kolik chybí do 44. A 4 se vrhly na kedlubnu. Tak, podíváme se na odpovědi. Každou hlávku salátu obsadilo 8 housenek. Ano. Na kedlubnu zautočili 4 housenky. To je ten zbytek. Výborně. Velice zajímavá bojová slovní úloha. Tak, a co ještě tady máme? Zadání vytvořit, jo, obměnou zadání. No, co můžu změnit? No, já můžu v každém případě změnit počet housenek. Tak zkuste třeba, jak by to dopadlo, kdyby na těch pět salátů útočilo pouze 37 housenek. Puste se do toho.